Jak to je ten filtr? Ať počkáš? To s tím ušápu. Počkej, ušápu. První šák tamhle tu bude u garáže. Tady jsem začínal se Škodovkou. Když jsem začínal, tak začínala na 62, no, jezdil jsem s ní hodinu, pak už tam jsem dával 85 na dvojku. Král! Ale to jste To nebojte, on to umí, on jezdí z kamionu. Jo. Je na boj. Dělá prdel, to nemůžu, neboj se rezuje, vole, když tak máme náhrad. Já mám, vole, jdu kola. Aha. Dělá prdel. Nevrtí ručkama. Kdyby to děda viděl. Dělá, mám kola. Král! Dobrý! To není. Ja. Ne, já se to dáme jiný, máme to.